Končina funguje tím způsobem, že mám v zásadě jako několik sábek a z těch sábek skládá slova. Ty slova se potom skládají na vytvoření dalších slov. Takže třeba cu znamená jako dohromady. Cu samen jako prostě je jako my všichni dohromady. Wir alles zusammen. Bande je banda, to je jako v češtině. Je združení, je die zusammen bande. Myslím, že je to celkem jasné. Mávala, a já si ani nevšimnul, že invaze už začala. Jakmile si přistála, hlavě se mi přisála, říkal jsem ti, jak jsi jiná, divně si se usmála, a pak si z kůži sundala. Invaze už začala!